Mluvím o penězích. Zapomeňte na obchody. Máš si nějakou pěknou mulatku. Chci svoje peníze, Tomáš. Záloha. Závdavek na znamení dobré vůle. Záloha? Záloha. Tak poslouchej, Jochu. Znáš temný středověk? To je to, z čeho jsem vyvedl tebe i celou rodinu Leonových. Zkomputerizoval jsem vaše operace, zefektivnil jsem vaši bezpečnost, přenesl jsem vás do 20. století. Se mnou si nezahrávej. Co je tohle? Spropitné? Nepracuju za spropitné, ona pracuje za spropitné, OK? Teď chci svoje peníze. Chci je hned. Přines mi je. Pracovat s tebou je vždycky potěšení, Nadě.